To nice máme. Vlavo vybral. Červené má když tak, ale se brodí. No jenom hit. Reception máme, že tady ve vodě. Dead jedna, vlevo. Pět, ve vodě. Yep. Dead. Nevím, což to nebylo hlava, no. Tak pěkně volkoval do toho. No, serpent mám když tak, ale zase to nejde od někde zevrat pořádně. Ne. No, se zavří kdo musel. Dřevěný krok. Jo, myslím, že to někdo byl vopně, no. A to jsme neviděl. To spodní. Jo, je tam někdo, tam míří. Takže hlavě jenom, ale no. Mám zkus. Vlastně. Mám se zvedla zrovna. Aha. A škoda. Tak. Na mě. Dva hity. Zada, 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 dolč. A už se. A, pušuje. Ne, to je Grant. Ah, hitnul Granta, nice. Hit, vlevo. Doleva. Nahoře? Jo, no, u nás, blízko bylo. No jo. Hit. Nice. Byli spolu? Jo. Au, doufám. Je 180 a ten druhý je úplně vzadu na vás. Chceš pušnout? Pušuje, pušuje blíž. Okay. Doprava. A ne. Bacha, no, ať tě nevidí z toho kole, on to. Nevím. Jo, je tam. A škoda. Pax. Bílé tričko, chlap. Hit, škoda. Dneska je s tím letním skladem furt. Pořád tam byla někde u toho skladu. Jo. Vpravo od skladu. Ten je furt na tom altánu přímo. Dead, nice. Bacha, to bude na Sparks, to jo, chápu. To je za klavírem. Míří na tebe. Jo. Zachránil ho sloupek. Ale fakt, jakože přímo v jeho hlavě byl sloupek a zachránil ho. Jo, zachránil klavír přede mnou. Tak, zase. Co bychom? Karnička. Jak to žiješ? I don't know. Tahuju se na jich víc do osa. A tam AFK na sebe. No jo, to tady vlevo zatím stane. Škoda. Měl. Co tam oba? Doprava. Oh, jak to, že to nebyl hit. Není možné. Jenom ti dva. Jo. Hit. Pušuje tě, pušuje tě zprava. Jsem asi dead, no. Hit. Kill. Jdu se.
Nemohl jsem už nic. V tom poryport. Toč. Cože? Pevně zbyt. Jo. Ranger? Ne, fire. Tam jak jsme byli všim, dát flare. Čekáme tady teda. A dokonce míří tady. Let. A midhead vzadu byl na straně. Ok. 285 za ní. Pravo, na střeše, na střeše. Ok. Hit. Bylo na tričko asi nebo něco. Lock. Můžu zapalit toho. Jo, zapal. Nahoře asi? Jo, ve vnitř, někdo nahoře. Nemám, jo, mám dron pas. Umě, umě. Nahoře. Půjde asi k té rampě. Hit. Už je možná, nebo něco? Prokat. Pode mnou. Přejeme. Pauze. Pode mnou. Podpít. Ne. Chodil. Dole. Pojď. Kvart. Nice. Co tam našli teda jako? Co ano? Asi nitro, ale co jiného, ale... Terminus... Co jsem se naposadil? Nitro, terminus... Tady nahoře, nahoře, někdo bude jistřit. No za tím pingem. Tam vím šot. Jo, vidím. A už ne. Kalová, nevidím. Jo, dobře. Je tam zas, to je řábu. Ok, jsem ready. Okay. Tak první, no. Ano, otočí. Dostal hit. Ok, až se začne lačit, tak teď. Pač, teď dík. Mhm. Pravo, pravo dole tady. Ok. Ten most tak podle. Mhm, jo. Dead, no hit. Pač. Nešel prostřelit, sakra, jsem ho viděl a nic. Protože to byl headshot, no. Okay, někdo byl na severu, asi v tom baráku. Jo. Jo. Kroky, kroky, aha. Jenom. Jo. To spadl dolů. Nahoře, nahoře jedu. To mag byl. Jo. Hit. Druhý hit, skočil dolů. Fuck, jebat.
ten silencer. Umím. Takže tak bombu. Dobra, utíkal pryč. Přede mnou hit. Nahoře. Skočil doprava. No, škoda. Jsem zabijen. Tam. Dead jedna. Druhý tady ve dnič. OK. Dobrý. Ve dnič. Hlavní sklad, myslíš? Jo, možná. Víc vzadu někde. Lampu. Mám lampu. Co měla pěkného? Normální uppercut a karvela rival. Zopo. A tady? Zopo. To je horník. A 210. Obcházejte to kolem té cesty. Okay. Tam máš někde. Jo, jsou tam vrané. Hit. Hit. Doleva. Někde. I zleva. Utíká. Do kopců ode mě. Tam někde. Kopci. Zůstal tam. Přede mnou krok. Mezi náma, aha. Jo, přímo tady v těch stranách. No, grand. Tak, ne, tady. Tady mě někde. To nemůže být grand, ne? Já tam. Hejt. Ve stromech. Doleva. Mražem, že? Ale něčím, ok. Můj druhý kill bez zmíří dal. Pod tím mostem jsem taky vyndal bez míření.